Cílem českých center v tom osmičkovém roce, kdy slavíme z té výročí vzniku Československé republiky, je představit Česko jako zemi kreativity. A jsem strašně rád, že se nám podařilo dát dohromady s Umělecko-průmyslovým muzeem a s dalšími partnery výstavu, která skutečně vytváří takový celkový průřez českého designu od těch avantgardních počátků přes ty slavná 50. a 60. léta, kdy vlastně v houby totality komunistické se neustále produkoval velmi výrazný a inovativní design až do té dnešní podoby současného designu. Ten nápad vznikl vlastně před 2 lety v létě, kdy jsme s kolegou editovali tuto knihu Design českých zemí 1900 až 2000. Podstatou té výstavy je vlastně kolekce ikonických předmětů, které se dosud vyrábí. A to proto, že mají vlastně časovou kvalitu, anebo naopak tu emocionální, že nám připomínají naše dětství, jsme s nimi nějakým způsobem svázáni. Takže díky Sandře Karačany se podařilo vytvořit kolekci, která se stává například ze slavné tonetky samozřejmě. Tady máme úžasné křeslo kubistické, které vyrábí firma Modernista. Jí ostatně patří velké dík za to, že pořizuje faksimile ikonických předmětů minulosti. Co tady ještě můžeme vidět je nám velice drahé kolo Favorit. Nově Fatra Napajedla znovu vyrábí nakupovací hračky Libuše Niklové. Z historických jsou tady například Sutnarovy hračky. Kromě toho jsou to hračky značky Dino, plastová nákladní auta. Jsme se rozhodli tu výstavu připravit tak, aby byla co jako nejuniverzálnější. Dá se vystavit v celé své šíři, dá se vystavit pouze 2 nebo 3 panely. Zároveň ta výstava navazuje na katalog, který to doprovází a v něm je dovysvětleno to, co případně není vystaveno. Je vlastně vytvořená ve 2 panelech, takže dokáže mimo Milána být rovnou za týden ještě v polském Těšině a podobně. Graficky řešení výstavy dělal Štěpán Malovec, včetně katalogu. To srdce, které díky tomu staletému výročí je reminiscence na doby, kdy to bylo dobrý, možná na Václava Havla. Pro nás je to takové vyjádření toho, že to, co se v českých zemích událo v designu, že to máme rádi. Je to svět, který nás obklopuje, svět věcí, ke kterým nás váže většinou vlastně nějaký citový vztah. Modrá barva je pro tento rok znamením právě výstavy Českého centra.